Nevím, není to moc pěkné čtení. Připadá mi to úplně stejné čtení, jako si čteme o hrůzách v nacistických koncentračních táborech, kdy jsou těhotné ženy střílené do břicha a znásilňovány, tak podobné věci se odehrávaly ze strany nás, mírumilovných Čechů. Čtyři věty. Dvě z nich půjdou tady do toho ohybu a další dvě vlastně na protější stranu. A tady k nám bude jako první. Jednoho muže tak zbylit, já vám rozdělím, a jako druhá Němci ven. Na opačnou stranu bude první po všem předchozím ponižování a druhá organizátoři etnické čistky. A nebo jenom některé dát jako odcházet a některé nechat prostě ještě před tou dírou jakože takhle třeba. Němci vypustili, to je dobře. Protože to celý nějak o násilí, jestli to já to moc nerozumím. Ty zrovna Němci jsou bokem. To bylo nějaké pokračování. Jo, že tam toho Češi víc. Češi nás přitom mlátili, tak... Jo, Němci, aha. Se postavit. Kde jsou ti policajti? Ale už ten pán jako z toho prvního podniku to jako čekal úplně. Já jim to pošlu, oni asi někdo někdo bude volat. Já se těším, co z toho bude. To máte v chybu, tyjo, co se to tvoří? Tvoří etnik, čistky. Co to je, tak je to příště. Jiro, pojď. Počkej, hej. Jediné. Jiro. Počkej, a tak odkud jste? Zdíva vlastně. No a to je to samé, co masárna, ne? Srdce rybné a je to až na blití, jako. Je to důležitý. Já opravdu nemám hlavně ve zvyku takhle spontánně, jo, říkat si názory, protože ten názor člověk mění, třeba za půl hodiny má jiný, jo, takže určitě. Až si to prostuduju, tak to mě chce vytvoně říct. Je to napsané tak, aby to prostě si lidi všimli, aby to začali číst, aby vás to okamžitě chytlo, takže si myslím, že tohle je super, protože většina lidí se toho chytne a přečte si to, takže i když si to třeba neuvědomilo, co se stalo před x lety, tak aspoň trošinku se to dostane do povědomí, no, že to úplně nezanikne, což si myslím, že je správný. Když slyším v televizi ve zprávách, že někdo někoho zabil, je to hrozný, ale momentálně se vás to netýká. Ale pokud Němci vyvolali světovou válku, dělali zvěrstva a pak se nemůžou divit, že v lidech za těch 7 let bylo tolik nenávisti a zla, že to málo který jako udržel být, jako by řekla, lidský. Vyvolali to oni, tak se nemůžou divit, co se potom všechno jim dělo. Co si budeme povídat, všichni ví, o co dělali, že jo, jaký zvěrstva. A vlastně to pak naučili Rusy a Rusy to dělali. Proč si říkám, že nevím, jestli jsem učinil dobře, že jsem tuto knížku vydal, já mám ten pocit, že to je zmnožování bolesti a trošku mě to mrzí, protože tato kniha přinese spoustu rozepří mezi lidmi. Možná, že tlustá čára milosrdenství by bylo v dané chvíli rozumnější.